My jsme teď trošku v rozkladu. O tom žádná. Peter s Ajo byli nemocný, já mám koleno v háji a trošku se jako rozpadáme. Tak střecha neobstála opět. Pokus číslo 5. 4. Pokus číslo 4 opět neúspěšný. Aspoň, že jsme to zjistili ve dne a ne v noci. Každopádně zima je furt stejná. Ale prší tam docela dost, to je jako... Škoda, že to není aspoň jako ze 30% doby. Ale neklesáme na mysli. Myslím, že my se smějeme pořád. Že to třeba nemusí vypadat. Tak i v noci, když začne pršet a potom, co nám asi po pátý spadnul barák, tak jsme postavili nové a do něj zase prší. Jenom vrstvíme a už nic nepředělávám. Ne, teď já to myslím tak, vrstvit, jo. Prostě musíme vrstvit. A musíme sehnat ty vrchní listy hlavně. A už nevím, co s tím máme dělat. Ale nám to nevadí. Teď prostě prší, no tak prší, no. Tak ježiš. Přátelé, je to depresivní. Je. Váže to na mě hrozně negativní náladu, ty vole. Chtělo by to něco vymyslet, čím bychom to vymysleli, aby to... Bylo vymyšlený. Aby to bylo vymyšlený. Je to chytrá věta? Ne. My ji rozumíme. A já už chci, aby tam nepršel.